sračka mě fakt vytáčí. Řekli by to samé, kdyby navštívili tvůj kostel. Ticho! Ticho! Nikdo tu není. Pojďte ve střehu! Nikdy jsme tak hluboko nebyli. Budu tě krýt! Do prdele! Kam teď? Slepá ulička a jsme mrtví. Ne, mě nedokáže na obrazu! Krýte se! Harris, nepodívej se, jestli dokážeš zvednout ty dveře. Můžem vstoupit, pojďme. Dělejte tudy. Dělejte, pojď! Rychle, utíkejte! Byl Hofus. Čisto, za mnou! Štěstí, že máme ty dveře otevřené. Držte se poblíž, v tomhle baraku jich je 100% ještě víc. Čisto, pokračujeme!